se tu nevypínají k oblakům, stromy se tu nezhlížejí v zrcadle jezerních vod. Na první pohled je moravské Slovácko všední rovinatá krajina. A přece je to kraj jiných vůní, jiného nebe. Stačí zastavení v nejrázovitějším slováckém městečku ve Strážnici. Jak pěkně malované tu mají hned třeba nádraží. Vstup do města hlídají starodávné brány. Ve všední dny je Strážnice skromné, klidné městečko. Strážničané pracují na vinicích, na kterých prý podle jejich vlastních slov roste nejlepší réva na světě. Kolik poezie je v malovaných strážnických domcích. Ať už jde o prostou moc obrovnávky, či o vyspělé a bohaté malůvky kolem oken a dveří. Lidé zde dovedou barvami zkrášlit i nejvšednější věci. Tak pěkná je tvář všední strážnice. Ale nejkrásnější a nejbarvitější je ve dnech slavných strážnických slavností, písní a tanců. Tehdy se tu setkávají desetitisíce lidí, diváků, muzikantů, tanečníků a tanečníků. Malé tiché městečko se na 2-3 dny změní ve velké město se 100 000 obyvatel. Pro všechny se najde místečko na těch pár hodin spánku. Ulice se stávají dějištěm nádherné přehlídky barev, krásy, mládí a radosti. Každý kraj poslal to nejzajímavější, co měl. Ogaři ze Zavěčí předvádějí, jak u nich vypadá pomlázka. Šohajové z Hrčavy zpívají staré rekrutské písně. Moravané z Hluku připravili svou jízdou králů podívanou, nad níž až oči přecházejí. Ale teď už zamíříme do zámeckého parku, kde je hlavní dějiště slavností. Na návštěvníky tu čeká 10 podií, 3 stadiony s 30 000 místy. První z pořadů, v níž vystoupí na 60 souborů lidové tvořivosti, zahajuje slavná strážnická cymbálová muzika s primášem Slávkem Volavým. A pak už se kaleidoskop tónů, barev a temperamentu nezastaví až do noci. Nikde jinde na zemi není místo, kde by se soustředilo tolik krásy, jako tady v pořadech strážnických slavností.
otevírá se tu svět podivuhodné poezie, barev, písní a tanců, svět nepřeberného bohatství lidového umění. Den tu nekončí posledním potleskem. Strážnice i park začínají teprve na večer žít naplno. Okouzlení diváci se pomalu rozcházejí do prostor zámeckého parku. U slovácké bůdy je dostaveníčko všech, kteří si teď chtějí zahrát, zatančit a zaspívat pro sebe. Na druhém konci parku, na Zbojnické lůce, plane velký oheň. Pálení metel a tance okolo svatojánského ohně, tak jak dosud žijí na Valašsku, předvádějí chlapci a děvčata ze Zašové. Pověry a čáry už dávno neplatí a přece jejich tanec působí zvláštním kouzlem. Právě tak, jako ten dnešní večer, na který se všichni těšili po celý rok. Noc pod vlahým, zpívajícím strážnickým nebem volna uplývá. A nikomu se nechce spát. A přece hned ráno se všichni zase sešli. Před začátkem pořadu je ovšem nejrušněji v zákulisí. Čím krásnější kroj, tím víc dá práce při oblékání. Zatím už bouře potlesku vítá první soubory. Program na hlavním stadionu začínají cérečky a ogaři ze Starého Hrozenkova. Nohy v krpcích, zvyklé na kamenité horské stráně, našlapují dnes na pódiu jako po mechu. Strážnické obecenstvo je náročné, ale kopaničářské, hrozenské, obtáčané i čardáše jsou pochoutkou i pro ty nejvybíravější. Líbezný kroj a osobitý taneční projev vyvolává obdiv nad mnohotvárností lidové kultury. Ve Velké nad Veličkou a v Uherském Brodě se tančí sedlácké. A tanečníci souboru Veličan a Olšava je ovládají přímo mistrovsky.
ale ze všeho nejvíc milují slováčtí šohajové verbuj. Je dravý jako horská říčka a vyžaduje velkého umění a temperamentu. Na cifrování šohajů by se dalo dívat do nekonečna. Ale i ten nejkrásnější tanec musí jednou skončit. Končí i poslední den strážnických slavností. Dlouhý, předlouhý je závěrečný potlesk. Rozcházíme se s tisíci hlubokými dojmy, ale přece jen je to loučení. Rozloučení na celý dlouhý rok. Poslední pozdravy, poslední pohled na milé malované nádraží a už nadešla chvíle odjezdu. Nedá se nic dělat, toho lehkého smutku se tak snadno nezbavíme. Je pravda, odvážíme si sebou mnoho krásy. Ale za to jsme tu každý nechal kus svého srdce. Možná i proto, abychom se sem pod modré zpívající strážnické nebe mohli každý rok znovu vracet.